Vánoční trhy v Kozmicích jsou již tradicí. Obecní sál se každoročně zaplní mnoha prodejci, kteří návštěvníkům nabízejí různé druhy vánočního sortimentu, a to od adventních věnců, vánočních ozdob až po různé dárečky pro blízké. Opravdu jsou tu krásné věci, které jsou symbolem Vánoc, takže dá se tady nakoupit úplně všecko. Program v letošním roce zpestřili děti z mateřské a základní školy, které si speciálně pro tuto chvíli připravili pásmo písní. Krásnou atmosféru podpořila také místní cymbálová muzika. Trhy už jsou natolik tradiční, že dá se říct pro příští rok pro všechny, nejezděte do Polska, ale přijďte do Kozmic. Po skončení trhu se obyvatelé přesunuli k vánočnímu stromu, kde pokračoval další program. Věřím, že stromek bude opravdu královský, protože dárcem vánočního stromku byl pan Milan Král. Hlavním důvodem setkání však bylo rozsvěcení vánočního stromu. Tento krásný vánoční strom bude přinášet radost po celou dobu adventní. Z Kozmic Markéta Jeníková.